Hen, vole, hen. Do prdele. Jo. Hen. Hen. Zrovna víš co, no, koukám. Hen, vole, hen. A ty lidi tam takhle, vole. Přestanu řadit, ty vole, co mám dělat, strnou, vole. Co se je? Hen, vole, hen. Gran Turismo. Hele, prázdný. Wow, konečně. Aha. To srpa. Hen, vole, hen. A protože se tam nepodívá. To byla hlavní, vole. Asi jsem mrtvá. Neřekl jsi to tak jako. Se tam. Ježišmarja, ty vole, to jsem nepozděl, vole. Hen. Hen, vole.